jsi tátko. Ty jsi vyrostal. Mám tady jenom medvídky, takže nebudeš mít zkažený zuby. Napadla ma taká hodná. Že by ste všetci traja hrali tú istú postavu. V kolik začíná to druhý? Neviem, možno je to hovadina, ale... Takhle, určite je to hovadina. A jakou bys chtěl? Alebo keby ste boli niečo, čo sa dá zložiť, vieš, že ste jeden celok. Dáte sa aj rozložiť, aj zložiť. Ako? Pucle? Z troch částí, hej, no to bude krásné vlastně. Jakože tam je hrát? No. Jenom jeden věř, jako druhý. Padací most? Ne, že byste byli například, že housle, a byli byste slák, housle a kolofonie, víš. No, tak jsem to myslel. Ale můžete vidět jedna věc, která se skládá z troch částí, hej, no, skládá. Že máme housle, slák a kolofonie. No, a to jsme ale jako... No. Alebo že kombo, elektrická gitara a brnkátko. A nebo třeba vibrátor, baterky a obal. Dobré. Dobře, ale já jsem baterky! Já jsem obal! A viděli jste, s kým ten geň našel dozoru? Slyšel jste, co dělat vybrát? Já říkám, když už má být dohromady, buď mi vibrátor, baterky a gázáriku. Je to jedna z baterky, no, já jsem můžu hodit jeden to do čeho. Presně, to jsem chcel povedať, že pojďme dát nějaký jinou věc, která je na baterky, hej. Je to na baterky, je to úplně. Dobre, tak jsi okej, okay, vibrátor, co si ty půjdeš? Já to nestruju. Co? Čo ty půjdeš? Ale tak krvece. Já jsem si ještě nevybral. Mezi vibrátorem a vibrátorem. To dali aspoň na to večerné predstavenie, ale to po obede. A jo, že sú tu deti. No, preto to chcem. Foťák! Ako? Foťák! Foťák? Foťák, blesk a baterie.